Ahoj, zdravím vás, tady Daja. Já jsem si pro vás dneska připravila povídání o pražských strašidlech. Na tohleto téma bych chtěla udělat playlist, takže z těch videí bude víc. Spadalo by to do nějaké pražské mytologie, nebo já nevím, ještě jak to přesně pojmenuju. Každopádně tohleto bude o pražském strašidlu. Nebo ono jich bude víc těch videí, ale tohleto povídání bude o Varhaníkovi, o svatého Víta. První výskyt tady té bytosti, je od 16. přelomu 17. století. Vyskytuje se převážně v noci. A místo jeho výskytu je vlastně starý židovský hřbitov a chrám svatého Víta. Podoba zjevení je mladý muž židovského původu a jeho charakter vlastně, nebo jak na vás bude působit, je smutný, tichý a mlčenlivý. A má zvláštní znamení, je jakoby hudební nadání. Tak a teď jdeme k samotnému příběhu o Varhaníkovi od svatého Víta. Nenaplněná láska od nepaměti byla, je a doskonání světa bude častou příčinou zla, neštěstí a špatných konců. Také proto se téma nenaplněné lásky stalo již tolikrát vděčnou látkou a inspirací k mnoha vyprávěným příběhům. Jeden z nich se odehrával také na půdě pražského židovského geta. V široké ulici žil jistý židovský mladík, jmenoval se Josef, a zdálo se, že ho čeká slibná budoucnost. Rodina byla zámožná a hoch již od dětství projevoval velké hudební nadání. Jenže jednoho dne cestou přes jakési rušné pražské tržiště potkal půvabnou mladou dívku. Slušně jí pozdravil a požádal, jestli by jí směl doprovodit domů. Dívka svolila a tak se dvojice vydala na cestu. Mladí lidé prošli půl Prahy. Dvakrát se obloukem vrátili zpět k tržnici, jen aby jejich procházka ještě neskončila. A když konečně stanuli před dveřmi dívčina rodičovského domu, Josef pochopil, že se zamiloval. Požádal dívku o schůzku a protože také ona zahořela k Josefovi upřímným citem, neštěstí bylo na světě. V tehdejších dobách bylo prakticky nemožné, aby židovský chlapec navázal vážnější vztah s křesťanskou dívkou. Ale stalo se. A tak se tito dva mladí, nešťastně zamilovaní lidé začali scházet tajně. Přesto všechno byl Josef poslušný syn i oddaný souvěřenec a tak se snažil svoje city před rodiči a sousedy skrývat. Ale jak jeho láska sílila, to, co se ještě odehrávalo v jeho nitru, bylo čím dál čitelnější. Jednoho dne na něj otec udeřil a Josef se ke svým citům vůči křesťanské dívce přiznal. Rodiče si začali zoufat. Nejprve prosili, aby se Josef své lásky zřekl. Potom naléhali, přemlouvali ho a nakonec hrozili. Ale zamilovaného mladíka nepřesvědčili a protože Josef byl jediným synem svých rodičů, matka nakonec žalem zešílela. Otec se vůči Josefovi zcela zatvrdil a vykázal ho z otcovského domu. I dívka se jednoho dne prozradila. Také její rodiče se zhrozili. Pro svoji dceru, vzorně vychovanou a přísně vedenou křesťanku, si představovali jiného ženicha. A tak se Josef rozhodl, že se židovské víry ve jménu lásky zřekne. Přestoupil na křesťanství a stal se z něho křesťan.
Ale rodiče své dívky neoblomil. Ti svoji dceru poslali raději do kláštera, než by její štěstí svěřili do rukou jinověrce, který se ještě ke všemu dokázal obrátit, ke svému otci zády, zřeknout se své víry a dohnat svoji matku k šílenství. Láska Josefa a jeho vyvolené zůstala nenaplněná. Dívka žila v klášteře. Pomáhala v přilehlém špitále, jednoho dne se nakazila nevyléčitelnou chorobou od jednoho z nemocných a krátce na to zemřela. Když se Josef dozvěděl o smrti své milované, začal povážlivě chřadnout. Jeho naděje pohasly. Jeho život jako by najednou přestal mít smysl. Josef opustil svatovítský chrám, přijal znovu židovskou víru a vrátil se do rodného domu. Příliš dlouho však v otcově domě nepobydlil. Netrvalo ani měsíc a skonal. Jeho ostatky byly uloženy na starém židovském hřbitově. Jeho duše však nenašla pokoje. Josef noc co noc těsně před půlnocí vstává, opouští hrob a vydává se na cestu. Nejprve zamíří k Vltavě, kde na něj u břehu čeká kostlivec s loďkou, aby ho převezl na druhý břeh, odkud ho provází až do svatovítského chrámu. Josef usedá za varhany, kostlivec začne šlapat na měchy a Josef hraje své milé až do úsvitu. Za ranního rozbřesku chrám utichne a podivná dvojice se vydává zpět na židovský hřbitov, aby se následující noci všechno zase opakovalo. A tak tomu pravděpodobně bude až do skonání světa. Takže to by bylo všechno z mého vyprávění. Byla to teda povídka nebo legenda o Varhaníkovi ze svatého Víta, nebo z chrámu svatého Víta. A jestli jste někdo z Prahy, tak možná tady tu prastarou legendu znáte, kdo ví. Takže to by bylo všechno, mějte se krásně a uvidíme se příště u dalšího videa. Ahoj!